Tak, dobrý večer, my jsme Skleník. My jsme Skleník, jsme skupina studentů Ústavu umění a designu, část absolventi, část studenti. A jsme studenti intermédií docentky Mileny Dopitové a v letošním roce jsme se sešli u několika projektů, z nich bych vám tady rádi dva konkrétní představili. Běžně děláme věci na poli grafického designu, webového designu, videa a animace, ale o čem tady budeme mluvit, tak to jsou projekty týkající se volné tvorby. První z těch projektů se jmenuje CA2CO3, což možná víte, je chemický vzorec křídy. A my jsme si tu křídu vybrali naprosto záměrně pro její vlastnosti, což je její tvar a její jakoby křehkost. Vytvořili jsme z ní v galerii NOD takovouhle instalaci, která vlastně nějakým způsobem připomíná nebo měla by připomínat město, městskou krajinu. Takže v kontextu našeho projektu vnímáme křídu jako takového zprostředkovatele informací, který nás provázel během školních let. My tuto psací potřebu bereme a děláme z ní skladební jednotku, takové Lego. V honbě za tímto Legem jsme vykoupili nejeden maloobchod v Plzni a v okolí. Nashromáždili jsme 6000 kříd a během 2 dní jsme v nich v 6 vytvořili tady tu suburby. Původně jsme neplánovali výstavu jako interaktivní, ale návštěvníci NOD nás přesvědčili o našem omylu a našemu konceptu řekli jasné ne v podobě zničení Lega a nastavení jakéhosi řádu psací potřeby, jak vidíte na nápisu v levém dolním rohu. Fuck you all. Další projekt, který bych vám chtěl představit, je projekt, který s názvem Ale co s tím, který vznikl pod záštitou festivalu Kontajnery, kdy jsme v námi vymezeném prostoru vytvořili zázemí jakési malé manufaktury, ve které jsme se snažili reagovat na různé až možná nesmyslné aspekty výrobní ekonomiky a logistiky. Plnili jsme náš výrobní plán, během kterého jsme pořádali různé kulturní akce typu přednášky, tematické filmy a podobně, ve kterých jsme obhajovali náš koncept. Zde vidíte fotografii z závěru měsíce, kdy vystoupila kapela Superpower, což byl náš top. Přímo v Kontejneru jsme se pokusili navodit atmosféru, kterou působí tato fotografie, takže zaměřili jsme se hlavně na monotónní činnosti, které vytváříme víceméně každý den, ale které jsou taky součástí dnešních průmyslových výroby. Tím vlastně vzniká fakt, že každý výrobek, který máme denně v ruce, je vyroben z několika součástek, které cestují po celém světě. A každá ta součástka cestuje na jedno určité místo k dílčí kompletaci. A jak vidíte tady na obrázku, tak vlastně logistika sama tvoří 50% ceny každého produktu, takže my mu vlastně zaplatíme cestu kolem světa. No, tak pod tímto konceptem tak jsme vlastně vytvořili takovou malou továrničku, manufakturu, kde jsme vlastně jako regulární pracovník fabriky měli svoje pracovní místo, svůj prostor, kde jsme vlastně pracovali na takovým jakoby imaginárním produktu jménem typ PB2192. A vlastně každý z nás tak tam vytvářel ten kousek toho produktu. Vytvořili jsme si svůj vlastní vizuální systém a vlastně i součást toho systému byly různý zákazy, různý cedulky a příkazy a víceméně tak jsme jakoby navázali na takovou tu tradici tady tohohle procesu a toho systému. No, tady přijde na řadu naše spolupracovnice, která je momentálně na rekreaci. Vlastně její činnost byla příprava formátu, kdy z formátu B1 pomocí speciálního aparátu vyřezávala formát B5, který pak dále předávala mému spolupracovníku Rudovi, který pak ho vytvářel dál. Tak já jsem pracoval na oddělení technologie razení. Mým úkolem bylo vytvořit pomocí raznice typu Dana 1.0AA v podstatě to, co vidíte tady v pravém dolním rohu, přesně podle směrnic určený vlastně materiál k dalšímu zpracování.
No a já jsem od kolegy Rudy dostala takzvanou děrnou mapu, kterou jsem pomocí speciálních nožů a nůžek vystříhala a vystříhala jsem tam zobáčky a otvory, který pak dále zpracovávala moje kolegyně Lenka. Mým úkolem byla kontrola činnosti a práce kolegyně Dany a následně finální kompletace výrobku a případné vytřídění a předání do skladu, kde finální kontrolu dělal náš hlavní kontrolor Tomáš. Jako kontrol výroby jsem dohlížel na každý jednotlivý krok a zapisoval si poznámky, donášel jsem na své zaměstnance a podobně nadřízenému. Přičemž výsledná práce spočívala v kontrole každého produktu, který musel projít zevrubnou kontrolou kvality, takto vyselektované produkty jsem dále opatřil tiskovinou, zaregistroval a připravil na další použití. Zde vidíte každodenní pohled do naší fabriky z mé perspektivy, kde dohlížím na svou směnu. V levém rohu vidíte vkusně zařízený a velice prakticky zařízenou výrobní linku, která se skládala ze 4 kroků, které jsme si popsali na levé straně, administrativní část a skladové prostory. Během našeho měsíčního působení jsme vytvořili dokonce nadmíru těchto produktů, které byly vytvořeny z PVC, neboli umělé hmoty, ani se nám nevyšly do předem určených krabiček. Takže, tak. Tak. Tyto produkty jsme dále balili, podvojně balili do těchto připravených krabiček, opatřili příbalovými letáky, byly připravené k okamžitému použití a takto připravenou zásilku jsme posílali neznámo kam. V podstatě nevíme, co s tím, ale svoji práci jsme splnili.